dalej, blbá tráva. A som tady. To je hezky. Ježiši. Káma! Modrasu! Jseš tam? Dělej! Jo, tak uděláme toto. Co to je zase? Sirena nebo někdo hoří? A kusíš to potanej? Ježiš. No jo, tak ty, pojď, já ti dám. Kde? Kde? Jo, tak jdu sem. Ježiši. A, ježiš, dáš mě. Jde sem, pomoc. Ježiš, co to tam sakra vyvádějí. Kde je? A, pomoc. Pomoc, jsme zasekli. Co to je? Co to také? Ach, jo. Aha, udeč. Aha, už zase spí. Jo, tak jdeme. Čau. Když to jsme tu dojeli na požárek. Musíme to tady všechno uklidit. Tak, vezmeme si válečku a jedeme. Jedeme. Aut, pacha. Opatrně, že ho nezbudíš. Tak, hoďte. Tak, hoďkej. Teďka to tady uděláme nějak tak. Tak, jdeme, tak. Já ani nevím, co myslíš. Tak. Ježiš, co si děláme nepojádek, okej, co je. Ježiši, to tam dělaj. A už, to je tady. Tak jdeme. Ani jako to je. Tak, připravit, pozor. Pácho, jdeme. Ježiš, já prvnou, já nechci. Co děláš? Tak, běžíme. Ježiši, co myslíš, že by... Rychle, jdeš ho mě době. Tady. Už nebožu. Co dělá? To běžíš jim. Ježiši. On to si přišel. Tak to jsem přišel, ale nevím, kdy to bylo. Ježiši, to tam zase dělají. Ty už asi lehnu. Kámo, že jsi takový chej. Jo, tak ty jo. Dostaneš. Ty dostaneš na kládačku. No tak pojď. Tak pojď. No tak překážky tady dělám. Já bych to nemá tak snadně. Tak to dáme překážky. Čak. Tak pojď. Pojď to udělat člova. Tak jo. Připravit, pozor, pau, a pomoc, tak, jdeme, tak, a to se zase přeměnil ten žab, ježiši, jeho, a co děláš zase, to je pozvoč, pachá se na Vranovi, pomoc! Uši to budu dělat. Pomoc! Pořád! Připravit! Pál! Pomoc! Tak. Pomoc! Zavej! Ježiš, on to je hořát dolů. Koně. Pacha. Pacha. Má peřina.
Ah, famoso. Ha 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 ha. Tá. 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 T